Čus. Čus. Zdar. Ty vole, já vůbec neumím mluvit. Dneska to bude s tikajícíma hodinama, protože jsem debil a už jsem si tady udělal setup. A nechce se mi to dávat jinam, protože nemám stativ. Všechno tady tohle to stojí na židli a na knížkách. Takže holci, budete muset užít, jak tady tikají hodiny. Sorry. Dneska se podíváme na to, jak některé úžasné zahraniční kapely píšou texty. Texty jsem vzal původně z angličtiny a potom jsem je projel... A potom jsem je projel Google překladačem. Jedná se o texty tvrdých kapel, jakože třeba death metal, grindcore a takovýhle věci. Vemu to jedno po druhým a užijeme si zábavnou poezii. První song, co tady máme, je od kapely Torzofuck. Píseň se jmenuje Afrika. Před dvěma měsíci jsem navštívila Afriku. Mým cílem bylo vidět všechna tato divoká zvířata. Nejvíce jsem se vzrušila, když jsem se přiblížil slonům. Byly tak velké a trochu děsivé. Něco se stalo, když jsem vyfotil obrázek. Tři sloni mě obklopili. Jeden z nich mi strhl všechny šaty. Druhý slon se na mě objevil a začal mi šířit hýždě s jeho obrovským kmenem. Křičel jsem v agonii, když jsem cítil, že mě začalo strčit do zadku. Třetí slon mě donutil vzít svůj obří kohout v ústech. Sála jsem jako děvka, když byl zadek v kufru slona. Konec konců to vůbec nebylo špatné. Trvalo to jen asi 10 minut a kohout v mých ústech začal kam? Extrémně obrovské zatížení slonových spermií mi naplnilo krk. Vyrazil po tváři. Byl jsem úplně v prdeli. Ale sloni měli ještě jednu věc. Všichni tři si na mě vyfoukli a nafoukali. Pak mě opustili s rozbitým kreténem. Nikdy znovu do Afriky nepojedu. Tak jo. To byla taková zahřívačka. Jdem pokračovat. Mayhem. Řetězová pila Gutsfuck. Bleed dole na jádro. Chystáte se jít dál. Našroubujte své slibné vnitřnosti. Řídí mě keci. Řetězová pila v krvácejících rukou. Jakmile vás začnu stříhat ve dvou. Vaše odvahy jsou v páře. A já prostě miluji pohled. Megos se plazí v jejím kundě. Já jen rád olizuju, ty hovno. Pohřbiště v hubeném hrobě. Budete tam hnít navždy. Tak jo, další píseň je od kapely, jejich jméno jsem zapomněl. Další píseň je od kapely Rompe Prop, jmenuje se Babysitter. Jsem zlý babysitter. Rodiče, prosím pozor. Vaše dítě bude vdechnout mé hovno, já ne péče. Squat v fucking kolébce s mými kalhoty dolů. Můj chlupatý řemen na ústech. Malé dítě se utopí. Všechny krupobytí pro babysitter. První anální doutník nyní plní drobné plíce. Přichází nějaký plyn, který mi teď smaží zadek malým jazykem. Dítě vypadá pateticky. S maskou sračky. To mě děsí zuřivě, abych se zbavil. Fuck vy, dítě. Wow. Wow. Další je poměrně pozitivní. Je to od vyhlášené kapely Anal Cunt. Tahle píseň se jmenuje Jděte do umělecké školy. Jděte do umělecké školy. Vaši rodiče platili výuku a koupili vám baret. Chodíš do umělecké školy, protože jsi kurva gay. Jste na vysoké škole nebo 13. Přemýšlejte o všech penězích, které mohli zachránit vaši rodiče. Fak. Jít do umělecké školy. 4x. Tak a
Poslední song, co si dneska přečtem, je také od kapely Anal Cunt a jmenuje se I Lit Your Baby on Fire. Své dítě zapálil. Strávil jsem všechny své peníze na drogy a nemohl jsem si dovolit létat. Vzal jsem si chrtící autobus, ty a tvůj kámoš seděli vedle mě. Neuzavřela by to, tak jsem ho zapálil. Za 30 vteřin bylo hlasitěji, pak to zmlklo. Zapálil jsem tvůj, zapálil jsem tě, dítě se ohněm. 4krát. Vrátila jste se z koupelny a cítila, že něco hoří. Uvědomila jste si, že to bylo vaše dítě a začal jsem se smát. Požádali jste řidiče, aby se přetáhl, ale on se taky smál. Vykřikl jste na mě a tak jsem na vašem kluku pečoval nějaké marshmallows. Nevím, jestli je to tak vtipný, jak jsem si myslel. Cannibal Corpse, klasika. Fucked with a knife. Neboli v překladu podle Google. Smažený nůž. Žádný únik z osudu. Určeno být moje. Každou noc čekám, až uvidím. V noci. Pozor. Procvičování každého tahu. Vím, když jsi sám. Úplně sám. Přivázaný těsně k posteli. Nohy se otevřely. Skročené tělo, roztrhání, kůže obalená krví. Jsem jediný, koho milujete. Cítím, že jí srdce bije. Můj nůž je hluboko uvnitř. Její rozkrok je krvácející. Líbila se jí, jak se cítila uvnitřní. Sakra, silnější a tvrdší. Drž se ho. Skopírujte kůži. Ořezat a kroutit. Roztrhané tělo. Zezadu. Řezal jsem její rozkrok. V jejich zadku jsem uvízl penis. Zabíjení jako já. Tak jo, díky moc, že jste se podívali na video. Klasika, dejte subscribe, dejte like, dejte bell button. Sdílejte to na Facebooku, na Twitteru, na MySpace, na Badu, na Grindru. Prokope! Prokope, všimni si mě. Všechno, co dělám, kopíruju od Prokopa. Když bude zájem, natočím další díly a uvidíme se teda někdy příště u dalšího videa. Tak čau.